dámy a páni, Jan Kraus. Dobrý večer, děkuji všichni, dámy a pánové, děkuji, dobrý večer. Dobrý večer. Děkuji úctivě. Tak jsme uzavřeli oslavy 17. listopadu a já jsem si všiml, já teď už delší dobu sleduju takový nový fenomén, který bych nazval slušně slušní lidé. Tady o sobě každý druhý řekne, že on jako slušný člověk by chtěl, abychom byli všichni slušní lidé. Dokonce v Brně založili nějakou organizaci, ta si taky říká slušní lidé. To je ta organizace, co pak vnikla do toho divadla a přerušila to představení, protože jim vadilo, že tam je nějaká taková scéna s muslimkou nahým Kristem a podobně. A to je divadlo a tam vnikli a přerušili to, protože jsou slušní lidé, ale nerozumí divadlu, nejsou dostatečně vzdělaní, ale jsou slušní, tak zničili to představení. Teda on se pak dokonce dal žalobu na to představení, pan kardinál Duka, což mě přijde, že si nevšim, že máme odluku církve od státu. Ale tak je slušný člověk, tak podal žalobu. To je samozřejmě pro mě něco fascinujícího, protože já si říkám, že celý to stojí na té bázi, že vždycky někdo nám oznámí, že je slušný člověk a z téhle pozice začne říkat těm ostatním jakoby neslušným, jak se má žít, jak se má hrát divadlo, jak se má volit, jak se má zpívat, jak se má dělat televizní pořad. Je to ohromně něco drzího, arrogantního a povýšeného, protože pokud se zeptáte mě na mě, jsem slušný člověk. Dokonce znám málo lidí tak slušných, jako jsem já. Mám nedostatky, jsem příliš sebekritický, příliš skromný, příliš pokorný, příliš uctivý. Jinak slušný. To je legrace a myslím si, že je třeba si říct upřímně, pokud o sobě někdo říká, že je slušný člověk, říkat to může, ale my posoudíme, jestli je to pravda.